Vítám vás v mém novém bytě. Hodně z vás mi psalo po tom, co jste sledovali spoustu a spoustu stories na Instagramu, že byste chtěli vidět vlogy toho, jak si zařizuju byt. V tuhle chvíli je můj byt úplně nezařízený a bude se brzo ještě trošičku rekonstruovat, budu zde dělat nějaký stavební úpravy a tak podobně, ale řekl jsem si, že bych vám ho mohl ukázat ještě předtím, než bude dodělaný. Takže právě jste vstoupili a jste v mém jedna KK bytě. Pojďte dál. Tada! To je všechno. Tam, kde teď stojíte, bude kuchyň. Tady někde bude gauč, na kterém budeme spát. Společně s Radem a s Tomášem. A to bude náš studentský byt. Mám jim to ukázat celý? Jo? OK. Dobrá, takže místnost, ve které právě teď stojíte, bude studio. Ano, studio, ve kterém jsem teď, se bude rušit. Už jsme tak jako napůl ve stádiu stěhování a tady v té místnosti budou vznikat všechny videa, bude se tady natáčet, bude se tady stříhat a tak podobně. Zároveň, abych neměl studio ve svém bytě, tak tohle, tahle část bytu je jenom studio. Zde se nachází záchod. Vkusně nakombinovaná šedá dlažba společně s bílou a stříbrnou. Mně se celkem líbí. Na rozdíl od té podlahy, který nevím, co si mám úplně myslet, jestli to je hezký nebo špatný. Můžete mi to napsat do komentáře, co si myslíte o této dlažbě. Každopádně, tady je druhá část koupelny, kde je to, kde si můžete umýt ruce. To, kde můžete umýt sebe. A tahle díra. To je všechno. Tady v té části bude čistě jenom studio. Tady to, tady to, tady to. Pokud chcete jít do mého bytu, pokračujte za mnou. Tada! Vítejte v mém bytě. Ano, je to přesně takhle krásně napojený, jenom tyhle dveře dělí Radyho od toho, aby došel sem, protože tady bude moje kuchyně, někde tady takhle bude umístěná taková ta velká lednice, proto tady budou trezorové dveře, aby se sem Rady nedostal tak jednoduše. Tu někde bude kuchyňská linka, kterou ještě pořád nemám navrhlou, jako většinou interiéru, takže tímhle bych se rovnou mohl zeptat, pokud jste šikovní bytoví architekti nebo znáte někoho šikovního, kdo by mi mohl poradit, koho bych si mohl zaplatit na custom nábytek a tak podobně, napište mi to na e-mail, který tady uvidíte a do předmětu dejte byt. Díky. Pojďme se posunout dál. Tady takhle je můj obývací pokoj, který už mám tak trošku promyšlený, protože je o něco větší jak kuchyň a tím pádem se to bude dělat jednodušejc. Tady takhle bude nejspíš krásný jako gauč, na kterém se bude sedět. Pod těma schodama bude televize, Nintendo, PlayStation, Xbox a všechny konzole, všechno, co budu potřebovat v životu. Jediný co, tak se to bude muset vymyslet nějak šikovně. Nechtěl bych tady nechávat asi ani tu bílou stěnu, vypadá to, že sem dám spíš nějakou šedou nebo něco takového. Ale jak říkám, rád si nechám poradit, pokud vám není 12 a nenapíšete mi mente, udělej si celý barák zelený. Mně už 12 není. Barák si zelený dělat nebudu. Ale děkuju za radu. Pojďme se posunout dál s obývákem. Tohle skvělý světlo mi dala moje sestra Linda k Vánocům. Děkuju. Díky. Tuhle tour točíme už po druhý a těch pár schodů dokáže člověka zadýchat. To studio mám dole, protože bych rady mu neudělal to, aby musel po těch schodech chodit po každý nahoru. Tady totiž bude moje soukromá pracovna. Je to takovej otevřený pokoj, který je celkem dost zkosený, jak si můžete tady všimnout. Jsou tady zároveň trámy, takže si to budu muset vymyslet s citem, aby to bylo dobře využitý tenhle prostor. Ale jedno využití to mít určitě bude. Tady takhle, přímo za tebou. Tady budu mít počítač
s mým stolem, kde budu nejspíš natáčet a tak podobně. Bude to trošku triky s tou ozvěnou, která se tady bude muset vychytat, aby tady byla správná akustika. A myslím si, že to nebude takový problém. To, co mě těsí víc, je, že tahle zeď je sádrokartonová. Takže tohle se bude muset odhlučnit, budu si sem dávat takové tlumící desky, aby to bylo o něco tišší a moji sousedi nevěděli, že tady bydli. Další místnost, která je hned vedle, bude moje ložnice. Tady se bude dít všechno přes noc, přes den. V noci moc nespím, spíš přes den. Tady budu spát. Tenhle prostor bude asi nejnáročnější na vymyšlení toho, jak bude vypadat, protože musím vymyslet, kam nám skříně a kam nám postel. Ono si řekne, hej, proč tady jsem a jsem? Ale není to tak jednoduché. Z toho důvodu, že nechci dávat skříně tady do prostoru, kvůli tomu, že tady je tenhle pošahaný sloup, který zabírá strašně moc místa. Takže momentálně zvažuju, že bych přes celou tuhle stěnu měl zabudovanou skříň a postel měl někde tady pod tím oknem, přímo za tebou. Přesně tak. Ale ještě nevím, co z toho uskutečním, takže můžete mi psát návrhy, typy, rady, nebo pokud se v tom vyznáte, napište mi na ten e-mail. Zaplatím zlatem, nebo stříbrem, bitcoinama, čím chcete. Poslední místnost, do které se dostáváme, je moje koupelna, která bude sloužit k mýmu bytu. Je tady sprchovej kout, což je ta nejlepší věc na světě. Já mám hrozný problém s tím, že mám doma vanu a trávím ve vaně až moc času. A když myslím moc, tak že si do ní vlezu a srávím tam třeba 40 minut. A to je velká část, ne? Takže, když budu ve sprše, tak tam nebudu trávit tolik času a bude to jednodušší. Když se posuneme k této části, tak tu jste už možná na Instagramu viděli. Jednak tady je tohle to nejvíc prasácká věc, co jsem kdy v životě viděl. Není to rovný? Není. Ne. Ale na to máme kladivo, to půjde opravit, s tím není žádný problém. A ptal jsem se vás na Instagramu, jestli si dát jedno velký zrcadlo, a to můžu se prostě rozmlátit, anebo dvě malé. I když vyhráli dvě malé zrcadla, tak mi to přijde jako úplná blbost, protože by ty zrcadla byly fakt malý a co když si chcete čistit zuby uprostřed, jakože tady, tak se budete koukat do vypínačů, nedává to smysl. Budu muset vymyslet nějaký krásný, elegantní zrcadlo, který tohle celý zakraje a ve kterém bude integrovaný vypínač a zásuvka a pak to bude celý krásný. No a poslední místnost, kterou tady máme, je místnost pro Tomáše, kde vlastně bude bydlet a je to tady. Chci si to zkusit, Tome? Chci si to zkusit, jak to, jak se tam vidí, jo? OK. Kámo, cítím se jak Harry Potter. Dobrý, tak to tam ani nejseš vidět, to je nice. Kámo, to je víc prostoru, než potřebuješ, jakože. Já jsem naprosto spokojený. Hele, takhle před sebou budeš mít stolek s počítačem a tam prostě můžeš stříhat. Nice, kámo. Se sem vejdu akorát s ultrabookem, si myslím. Skvělá pracovní plocha, kámo, tady prostě všechno tady mám. Víš, jak když potřebuji na záchod, jenom si odskočím tamhle. Mhm. A mám tu všechno, co potřebuji. To jsem moc rád, Tomáši. Kámo, myslíš, že bychom tady mohli nechat trochu soukromě? Jo, promiň. Kámo, jiný svět to mě. To je vstup do Narnie. Hned se tam přestěhuju. Tady to máš. Takže, pokud vás napadá jakýkoliv kreativní řešení těchto z těch divných prostorů, jako je třeba tamhle, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. Já vám děkuju, že jste koukali, pokud se vám video líbilo a chtěli byste další updaty z toho bytu, třeba jak se to bude zařizovat, jestli to bude dělat klimatizace a tak podobně, můžete to napsat dolů do komentářů, nebo dejte třeba video like. Díky, že jste koukali a uvidíme se zase příště. Čau!